Nazdar, nazdar lidi, vítejte u dalšího videa. Už u nového, úplně u nového, u Call of Juarez Multiplayer. Je to westernová hra. Velmi dobrá. Takže my teď musíme být hrozně... On asi ne. Ne asi, ale určitě šel někam do prdele. Ale já ho tu někde slyším. Aha. Juhu! Děláte prdel, ne? Uf! Eš, já jsem myslel, že už to. Že tam budu sám. A tam by spíš mělo být gonky. Je, kabel. Aha. Já. Proč jsem jako slezal? Takže... Takže já asi budu muset dát novou... Takže už nikdo není. Na to zapomeň. Já chci aspoň... Takže na to úplně zapomeň. A já vás to vypnu a za chvilku jsem to zase tu. Nazdar, nazdar a vítejte zpátky. Já jsem si dal úplně nový server, úplně nový. Kdo to? Jako si... Jako... Au. A to bylo strašné. Zase. A podívej. Zase. Tohle je multiplayer a příště by jsem i mohl jako to rozehrát ten příběh. Že bych rozehrát. Nebylo by to zase špatný rozehrát, jo, ale lepší je ten multiplayer. A asi tří, ne, asi tří, že nahraju ten Minecraft. Strašlivě. Ale ne. Jo, tam tu. A u i ten krok, tak budu natáčet. Takže
vrata sami. Jak obtížné. Musím dostat do podzemí šachtu. Tam se zdá nic. No. Víte to sami. To už snad mělo. A... podařilo. Lupíš, ať jdou. Kolik mám? 16. Ovka! Vždycky ty to za začáteční dva. No dva myslím. To bude díl. Takže já už jdu, lidi, takže čus.